Co je to rozpočet stavby? Rozpočet stavby je základním kamenem úspěšné realizace jakéhokoliv stavebního projektu. Poskytuje přehled o očekávaných nákladech spojených s výstavbou nebo rekonstrukcí nemovitosti. Přesné finanční plánování je zásadní pro zachování finanční kontroly nad projektem a zajištění, že všechny aspekty stavby jsou řádně financovány bez překvapení a nepředvídaných výdajů. Celkové náklady na stavbu můžeme rozdělit dle jednotlivých položek a kategorií v položkovém rozpočtu stavby. Tento rozdělený přístup umožňuje lepší přehlednost a kontrolu nad financemi, což je nezbytné pro efektivní zprávu projektu. Položkový rozpočet také usnadňuje komunikaci mezi investorem a stavebními firmami, neboť jasně specifikuje cenu za konkrétní práce a materiály. Využití kalkulačky rozpočtu stavby je v dnešní době stále častějším nástrojem, který pomáhá s předběžným odhadem nákladů na stavbu. Díky digitálním nástrojům je možné s větší přesností kalkulovat celkové výdaje a efektivně plánovat bydlení snů. Kalkulačka představuje cenou pomoc při prvotním plánování, umožňuje rychlé a snadné úpravy rozpočtu a poskytuje lepší představu o finanční stránce celého projektu.